Dobrý den. My máme doma psa. A on se jmenuje Míša. A já s ním chodím na cvičák. Tohle je on. Třetí zleva. Jo, v prostředku. Třetí zleva. Tady. Jmenuje se Míša. Já s ním chodím na cvičák. Umí takový normální kousky, který si normálně nedělají. Třeba se úplně sám podrbe zadní nohou za uchem, předním uchem. A nebo se úplně sám napije z whisky s vodou. Z whisky s vodou. Neplem se tam za tou kamerou. A on je jako strašně šikovný, jo. My jsme byli tohle se týdnem spolu s nás venku. A už jako svítá a říká Míšo. Míšo, pojď, přišli sem. Míšo, pojď už, čo? Už svítá. Bere mě taky mohle. Musím do práce. A Míša se na mě podívá, zavrtí ocáskem, takhle udělá a běží. Někam úplně pryč. A nebo on je hrozně přítulnej. Já jsem tuhle ležel na gauči. On to takhle patičky jakože chce na mě nahoru. A já mu přísným hlasem říkám, Míšo, nespíš. A Míša sám od sebe vyskočil až takhle vysoko a prokousli tepnu na levý ruce. Ale paní doktorka, ne, ještě, že má na levý, to je levá. A ještě, že má Míša tak malý zubky.